Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. My dneska musíme zajít za Kloto, za Markýzem a pro hrobařku, nebo tu, je prostě nějaký název Undertaker, to by mělo být jakože... Jako hrobař, ne? Pohřební zřízení, fudebrák, fudebračka. Majitel hovorově, majitelka pohřebního ústavu. No tak to je tak super krátký, že to asi radši nebude používat fudebračka. Budeme říkat fudebračka, což je něco, co do příští epizody opět zapomenu. Takže tohle je mlžná bažina, prosím pěkně, to jsem si teďka přeložil. Nebo močál, mlžný močál, a my se na to musíme zeptat, musíme taky vylepšit tu studnu, a teda ten sklad a tu studnu, to ale nevím, jestli na to budeme mít spokojenost, protože jsem to nehrál od minula, že jsem nic neudělal. 10 klínů máme, 5 těch dlát, nebo co to je, to nevím, jestli mám, a hlavně nevím upřímně, kde to vyrobím. Asi tady, že? Aha, vím, tady. 5 jich chce? V pořádku. Já myslím, že tady jde ke všemu úplně dát zombík, ne? Ke všem těm... Určitě k tomuhle jde dát zombík. Asi k pile taky, no asi ke všemu jde dát zombík. Ovšem, ono na druhou stranu... To je jako fakt! Bez energie a takový nic. To je její pixel. Ach jo. Mrtvola. Ono na druhou stranu, oni jsou fajn ty zombíci, protože to dělají všechno za vás, ale dělají to pomalu. Takže to není zase žádná, jako kdo ví, jaká sláva. Hele, mrtvolo, Ježíš Maria, ty máš všechno ještě. No je. Počkej, uděláme z tebe něco kloudného. Wait, what? Aha, já zrada, já mám plný inventář věcí. No počkej, tuhle mrtvolu musíme uskladnit. No jo, když ji tam uskladním, tak já nebudu vědět, která je která, tahle je ona, to je jasný. Dobrá, no tak to ježišmanko to je. No, to je úplně vidět, že jsem to vůbec nehrál. Je to úplně vidět. Teď otázka, ale potřebuji já sebou nosit tenhle ten... Asi nepotřebuji. Tak ho dáme sem. Proč tady mám... Jo, to je, počkejte, požehnání obchodu. Jo, to jsou takový příběhové věci částečně tady. Teda kromě tohodle. Tak a... Jo, mlíko a vajíčka do kuchyně. Ježišmanko, to já jsem vlastně cestou nakoupil věci. Jo, počkej, tady mám mlíka dost. No počkej, to mám mlíka tady až. Kam to mám jako dávat? Sem to dáme. Tak. Yes. Jo, ono to, aha, ono to dlá, to se nestakuje. Jo, tak to jo. No, stříbro tady taky být nemusí v tomhle tom. Tyhle prášky taky asi úplně jako ne. Ty revoluční věci dáme sem. A dobrá. Jo, ty drahý... To zlato, stříbro, to přesuneme. Počkejte, je tady úplně samozřejmě poslední bedna, že? Jasně, že jo. Tak to dáme semhlec. No výborně, ty krásný. A což je to chtěl? Ty klíny, že jo? No, jenže těch chtěl kolik? 10? 10. Chtěla. Funebračka. O ježiš, manko, to těch já mám... No přesně 10, tak 10 toho, 5 tamtoho, to je všechno, teď bychom si měli promluvit s Kloto, jenže je noc, no s tamtím si taky nepromluvím, hele, no to je jednoduchý, já bych si tam měl aspoň podívat ohledně těch staveb, jestli můžu něco už dělat, ale asi nemůžu vzhledem tomu, že jsem to nehrál od té doby, no, už tady se nikdo, už všichni spějí, dobrá, máme 4. 4 z 11, dobrá, co můžeme postavit za 4? Jezusko, ten včelí úl, ten taky potřebuju. Počkám na těch 6.
počkám na těch 6, až bude těch 6. Hele, pěstujete tady vůbec něco? Vaříte si vůbec nějak? Děláte vůbec něco? Já furt potřebuju 3 bronzové cibule a 1 mrkev a já tu nemám asi semínka. Hele, ten teleport mi začíná lehce štvát, jak je to už... A to předtím to bylo mnohem díl, že jo? Předtím to trvalo mnohem díl. Ne, já nechci tyhle netopíří křídla, ano, chci to zničit. Než jsem to mohl znova použít, ten teleportační kámen. Mrkev, 3 cibulový semínka, bronzový a 1 mrkvový. 1 mrkvový a 3 bronzový. Tak, ježíš, mankote. Tak já musím jít, hele, meditovat asi, protože ráno moudřejší večera. Ráno je tady, no, jsme odehráli 6 minut a ještě se nic nestalo tady v tomhle díle, to je hrozný. Pojďme na táboru prchlíků. Hele, funebračka je tamhle, 4,93, to je slušný, ale pojďme za funebračkou. Ježiš, tam má dekolt. Hele, pojď sem. Teď ne. Tak a kdy jako? Zastav se už, ale. Zastav se, tak. A proč on může tak slabý? Většina z nich nepřežije se mnou ani týden. Tak, dáme jí dláta. Je spokojená. Jasně, já vím, že s tebou nepřežiju ani týden. Já s tebou nepřežiju ani 5 minut. Tak, skvělé. Začnu na to pracovat okamžitě. Doufám, že příbuzní mého mrtvého manžela budou spokojení. Věc se má totiž takhle, že už mi poslali pár vyhrožujících nebo výhružných dopisů. Jen pro případ, mohl by si prosím postavit pracovní desku nebo pracovní stůl pro mě, abych mohla pracovat efektivněji? To bych mohl. OK, zase další úkol. To je, kdybych stavil svůj to od začátku. Svůj barák, věci. Make and install workbench. Udělej a nainstaluj, počkej, to se dělá tady, nebo kde se to zase dělá? Taký zmatený z toho. To se dělá tady, no. Undertaker's workplace. No to je skvělý, tak tam tomu říkají workbench a tady tomu říkají workplace. A na to potřebuju prkna, na to potřebuju hřebíky a 10 spokojeností. Ježiško, to já budu muset hrát normálně hodně mimo takhle stream. Video. abych to dosáhl. Hele, kde seš? Teodoro. Markýzy. Pojď sem. Blbý, že s tím nemůžete mluvit, když pochodujou. No, zastav se, Teodo. Tak, kurá. Ano, ano. Jednoho dne se vrátím a oni zaplatí za své zločiny. Hele, ohledně té mlžné bažiny. Nevíš o tom něco? Markýzy? Tohle pro tebe asi nebude nejpřímější téma, ale... rád bych, abys mi ukázal cestu do mlžné bažiny. Markýzy? Co tam chceš dělat? To je velký tajemství, Markýzy. Ale hrozně by mi to pomohlo. Bažina není nic, co někomu pomůže. Jenom ničí. Není místa mnohem zlejšího a děsivějšího. Je to jako ptát se gůla na pomoc. To je jenom věc přístupu. Kromě toho gůlové neexistují. Jak chytří lidé říkají, přílišné sebevědomí je pomalý a prostě je to vrah. Ale jestliže na tom trváš, mohli bychom se k tomu tématu vrátit poté, co splníš mé požadavky. OK. Nebo splníš svou část dohody. Dobrá, takže já to musím dostavit. Skvěle.
tak to bude chvilku trvat. A jo, Kloto. Můžu se tam teleportovat? Ne. Asi od nás je to blíž, co, než odsaď. Asi určitě. Hele, já možná něco začnu ještě vařit, protože oni tam jako to jídlo asi moc jakože nemají, že jo. Já mám nějaký ty nový věci tady. Hele, krémová houbová polívka. Tu 16, tak budete mít polívky, že si z toho poprdíte. Tak, šampionovou, bohřípkovou, ty těla by bylo taky záhodno zpracovat. Hele, zelený den, je tam had, nevím, jestli s hadem je nějaký pořízení v tomhle datadisku. Tady, počkej, tady je vlastně ještě ta, tady je ještě paměťová mlha. Nebo mráček. Co to je, co to dělá? Wow, celá družina vojáků zde byla. 33 chlapů, jo, to jsme četli, ale proč to tady je znova, proč to tady zůstalo? Ty si to mělo rozplynout, ne? Hnedka, no ty se to rozplynulo. Zvláštní. Kloto, nazdar Kloto, hele, já potřebuju, ještě taky potřebuju to. Ježíš, oslíku teď ne. Lektvar, dej to sem. Okay, ne, no všechno mi dej, tak. Je úplně nejspolehlivější tohle, co tady kupovat. Kloto, hele, ohledně té mlžný bažiny. Víš o tom něco, Kloto? Víš, kde je mlžná bažina? Mlžná bažina? O, drahoušku, já tě zapřísahám, nechoď tam. Srdce bažin, zahaleno v temnotě, plné utrpení, pohltí tě to. Temné rituály znesvětily starověkou půdu. Už žádná krása, žádná čistota, žádný mír. Jako nevinná duše chycená v síti hříchů, neřestí. Jako křehký motýl znovu zrozený jako parazit. Řekni mi, cítíš tu bolest? Řekni. Kloto? Cože? Co? Kloto? Kloto? Není sama sebou. Co sakra budu dělat? Schnilý okřídlený démon tě straší. Šeptá ti tvé jméno. Ptá se znovu a znovu pro oběť krve. Kloto? Jako na mě, starověký bůh. Ne, podívej se na mě, starověký bože, podívej se na mě a plač. Protože já se nestarám, nevím, o co tam. No. Kloto! Co? Hrobaři, jak je to příjemné překvapení. Naštěvuješ mě tak vzácně. Jak ti tahle stará dáma může pomoci? Nic si nepamatuje, ale... Ježíš, co to bylo? Víš ty co, Kloto, já se vrátím později. Mlžná bažina. Víme, kde je mlžná bažina? To asi nemáme ještě odkrytý, že? Swamp. To je tady je. Bažina, ale to je její bažina. Tady už není žádná jiná bažina. Leda tady by se ještě odkrylo něco. Tady to vypadá, a tam je možná jako to? Není tam jako už moře? Či co? No pak je zakrytý celý tohle, že? Za portálem. To je zakryto. Ale otázka je... Jestli to někdy tady je ještě něco, tady to vypadá bažíně. A tady je cesta do města, ale. Ne, z města do města. Cesta z města. No, tak to bude teda zajímavý. To vám teda povím.
Oh, tak tvar rychlosti. Nevadí. Počkej, já jsem se mohl teleportovat vlastně. No tak hele, jako to je sice skvělý tohle z toho, že jsme se toho dozvěděli tak strašně málo. Ale co budeme dělat teď? Protože já... Markýs mi to řekne. Jo, musím postavit tohle. Tohle. Ježišmarja, to je všechno jenom o spokojenosti tam. Tak to jako... Počkej. Já zase ale nevím, co potřebuji na... No na tu její pracovní... Na ten její stůl pracovní prdím teďka to nepotřebujeme. Potřebujeme tady se pohnout s Markýzem. Dobrá. Hele, tam už určitě bude to. Pokojenost. Čtyři desetinky. Nechcete být o 4 desetinky spokojnější? Cházko. Šlechtická. Jo, pičkej, já mám tohle. 4 desetinky jenom. Ono se to určitě vždycky proměňuje v nějakých intervalech, no, ale... kdybych tak viděl, v jakých a kdy. Mrkev s cibulí. No, si užijte. Mrkev s cibulí. Tyjo, to se rozsvítilo tak ve městě tady normálně. V 6, nebo teď už dřív se vždycky rozsvítí poluční osvětlení a... Tadá. Tak všichni louče. To asi nemá smysl moc čekat, co? Aha, trošku to mělo smysl. Během chvilky, už je tam 7. No a my teda postavíme tu studnu a pak postavíme ten sklad. Nebo postavíme rovnou sklad, tak bum. Ta-ta. To bylo hotovo a pak studnu. No, jenže to bude trvat zase bůh jak dlouho. Kurňa, no to budu muset meditovat. Hele, za hadem už se asi nedostanu, co? Sweet home. Polívka hotová, super. Jestli tady ještě bude had, jestli třeba si s tím můžu promluvit. Jestli nemá nějaký vhled do tohoto dění, i když on měl relativně velkou roli minule. Už tady není. Okay. Mi přijde, že ty postavy, které měly předtím velkou roli, tak už teďka, že jo, nemají žádnou v podstatě, nebo minimální nějakou. A co pivo? Není voda. No nic, no tak hele, já se budu muset vrátit asi, až budeme mít spokojenost. To nemá smysl tady něco jako dělat, jakože zevlovat. Vrátíme se, až to bude zase aktuální. Hele, tak ono možná stačilo... postavit jenom ten sklad. Ta studna byla manký navíc. Mám takový pocit navíc. Díky, můj příteli. Díky. Můj příteli, za to skladiště a za to ohniště. V pohodě, to nebylo těžký. Už vím, že mnoho dalších se k nám chce přidat. Byl by si tak hodný a postavil si ještě jeden stan? A taky bych se tě chtěl zeptat, aby si postavil pracovní stůl pro mě. Vymyslel jsem nějaké návrhy a nemůžu se dočkat a uvést je do praxe. Nebo v realitu. Možná výsledky mého výzkumu by nebyly užitečné jen pro nás, ale možná i pro tebe. Stan a pracovní stůl? To je jednoduchý. OK, dobrá, takže... jo, takže on nám... Já myslel, že teď se jako dohodneme na tom už po tom skladu, že jo, protože ta studna byla tak nějak navíc, jenže my máme jakože dohodu, že já to tady budu tak nějak zušlechťovávat a zkrášlovat a zlepšovat nějakou tu dobu, že jo. No, jo, to nebude jen tak. Protože se podívejte té spokojenosti, já potřebuji Theodorův pracovní místo, to je 8. Pak potřebuji stan, to je 10, už jsme na 18. A studnu, to už jsme na 24. Božínku. No, to nebude jen tak.
Dobrá, tak chce úly, no teď ti můžu teoreticky postavit, ale nechci plejtvat spokojeností. Spokojenost máme 318. Hele, jídla tady máme, já jsem sem přinesl jídla. Tady zeleninovou nějakou něco. Tady jsem přinesl strouhanou mrkev a řepu. A tady vařenou mrkev, nebo co to bylo. Tady jsem jim přinesl ještě tu polívku předtím. Ještě co jsem jim přinesl teďka. Jo, tohle z toho. Jako takovou luxusní čočkovou polévku. Tak to, to tady mají jídla. Jo, a ještě můžu zasadit tohle. Zaset. Seju, tak. Už nesklidím. Dobrá, no spokojenost. No, stoupejte. Stoupej, protože nic jiného dělat teďka nemůžu. Hehe, to je další mrkev. To je skvělý, no. Tak já jdu chrtět. No tohle, panečku, bude ještě na hodně dlouho. Já jsem vylepšil teda ten sklad, ale ještě studnu. Takže to jsou dvě věci vylepšený. Ovšem čeká nás ještě... zase tři semínka chybí. Čeká nás ještě stan. A ještě něco? No to je všechno. Stan a ježišmarja, tu jeho pracovní stanici, ten stůl. No, jenže to je 8. A to je 10, to je 18. A já mám teďka aktuálně 5,8. To bych se tady načekal ještě hodně dlouho. Už teďka to má 50 minut, ten, jak to natáčím. Ono to bude sotva 30 minut asi. Ve výsledku... Každopádně v 11:30 tady už díl sedět nebudu a to si dám mezi epizodama snad zítra, to tam nějak si tady sám odsedím a odčekám, protože jediný, co opravdu člověk může dělat tady s tím získáváním spokojenosti, je čekat. Ono to asi jinak bude trošku vypadat, houbový, co to je, pety? Ono to asi jinak bude vypadat v případě, že to hrajete tohle DLC jakoby v průběhu během té základní hry. Když to, když takhle už máte všechno hotovo, čekáte, jak já tady jenom na určitý věci, tak se to zdá být takový divný, no. Ale jinak v pohodě. Hele, uděláme jednu věc, já si to pak tady, já to nechám pak běžet tu hru, hodím se do meditace a ono to tam naroste. A půjdu, schodím to na lištu a půjdu, nebo si budu číst, vlastně když to schodím na lištu, tak ono se to zapauzuje, mám nějaký pocit. No a si u toho budu číst. Každopádně, jediný, co ještě můžu udělat, je tenhle včelí úl pro kuchařku. Ježiš, oslíku, celou dobu čekám, až něco, až tam, až přijedeš a nic a teďka jsi tady, no tak si trhni nohou, já jsem u uprchlíků. Postavíme jí včelí úl, uvidíme, co na to řekne tady drahá kuchařka, doufám, že neodejde, protože už se blíží večer do prkníka, jestli odejde, tak mi to normálně nakrkne. Tak, máme včeličky, tak. Pábo, dělej, zastav se, na chvilku ještě, prosím, zastav se, stůj, ne, kam jdeš, opovaž se jí dostanu. Stůj, ti říkám, stůj, mamo, stůj. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.